Ahojky dámy a pánové, vítám vás u svého nového suvíku. Chtěl bych všem poděkovat, kteří napsali včera komentáříky u mojeho včerejšího videjka. Jelikož musím říct, že mě to naprosto nakoplo. Řekl jsem si, že jsem přeci profesionál a jsem nejlepší ze všech, což ví každý. No tak jsem si řekl, no už něco začnu dělat, jo. No každopádně, už jsem si určil nějaké své nové pravidla a všechno, jo. Mimochodem lidi se mě tam ptali, proč nemůžu vlastně... Nebo proč jakoby s tou prací, proč nikde nechodím, nebo tak, dámy a pánové, to je z několika důvodů, jo. Sice jsem si to teď nějak nepřipravil, ale ono je to takové celkom plentrncní, jo, takže zkusím říct hlavní důvody. Jedním z nich je ten, že já prostě nemůžu pracovat před lidma. Já jak jsem někde sám, všechno, tak všechno jde v pořádku, všechno rychle, svižně, úplně drum, hotovo, jo, ale... I když jenom třeba sanem bych měl umít nádobí před někým, nebo něco, tak to prostě mě ani nehne, to úplně se seknu, což je nějaký psychický blok a nemůžu ovlivnit, to je podvědomí, jo. To není moje vědomí, tak ne, že neříkejte, že nevím co. A další věc je, což mě šíleně štve, a mám to kde připadat určitě jako maličkost, ale to je úplně šíleně potupné, jo. Každopádně já, když jsem v nějaké společnosti nebo něco, tak jsem šíleně takový... jak to nazvat, zamlklý. Pokud je vedle mě nějaký aspoň jeden člověk, kterého znám, všechno je naprosto v pořádku, ale jakmile jsem někde sám, tak to jsem úplně, to jo, já vlastně, že já jí dokážu mluvit, jo, mě všechno hned koktá, jo. A hlavně, co je nejhorší, já se strašně potím, i když to nesouvisí jenom s tím, že jsem třeba nervózní nebo tak, ale já se potím celkově hodně a já prostě, kdybych měl někde přijít, jo, a teď si tam sednout, já bych si musel furt brát o oblečení, na převlečení, všechno, naštěstí nesmrdím, což je dobré, ale to spocení mě už to od dětství, já už mám z toho dětství komplet drex, jo, protože mě to úplně vždycky zničilo, jo, jak jsme si nic mali a tak, ale člověk za to prostě nemůže, jo, když je člověk hubený a tak, nebo já jsem jednu chvilku vážil 88 kg, jo, což jsem byl úplně hubený, jo, jsem se divil sám sobě, každopádně, i tak jsem se pořád potil, jo. Mimochodem, teď už hubnu za minulý měsíc, jakoby po Vánocích, jakoby za leden, jsem zhubl 5,5 kg, což si myslím, že je slušné a pokračuju dále, jo, což je úplně úžasné. Co se týče toho hažrisku, stále se to zalohuje z toho noteboku jsem odepsal, mám ještě komputer, jo, což je úplně super, jo, takže je to úplně úžasné, to je možná ještě lepší než notebook, jo. Každopádně změna prostředí to taky prospěje. No, a potom ještě... s tou prací, ono to není jenom o těchto dvou věcech, ale i celkově o tom, že si myslím, že když už by mě ten trh práce, ta práce celková, jo, ten systém pohltil, tak by mě už nevyplivnul ven, jo, to prostě, jak třeba, já nevím, někdo už pracuje, jo, vydělává 40 tisíc, tak je spokojený, má na zaplacení tam toho, občas si zajde na dovču, jo. Jenže to je takové, že pak už nechcete nic víc, jo. To je tež psychická hra, to samé, že třeba jeden člověk, což je jakoby částečně můj zákazník a fanoušek, rád bych ho považoval za kamaráda, doufám, že ho nebudu, že mu nebude vadit, že ho tak zmíním, mi řekl, nebo napsal, doporučil, že můžu jít na pracovní úřad a že když tam jsem zapsaný, tak se nemusím platit zdravotní. O tom vím, ale já to zase beru jako takovou past na mě, jo, protože si říkám, musím si sáhnout na úplné dno, abych zjistil, jaké to je a abych se tam už nikdy nechtěl vrátit. A tím, že budu na úplném dnu, tak mě to prostě nakopne a vyletím do výšin, jo. A každopádně teď mě napadlo, že na nově vysílá jednu reklamu a to byla moje balicí hláška na slečny a teď nevím, co s tím mám dělat, mi to úplně ukradli. Úplně jsem z toho znesvěcen a všechno. Každopádně, já nesnažím, mám mě někdo v něčem úplně takhle zničí, nesnažím novu. No každopádně, ještě k tomu, já zase nevím, kde jsem skončil, což je úplně roztomiloučké, dámy a pánové, to je roztomiloučké. Každopádně, tolik k tomu, jo, že já jsem na dnu a že se chci nějak vyhopnout nahoru. A taky já hlavně často myslím na myšlenku, že dejme tomu, že bych pracoval, nevím, 40 tisíc to bylo možná moc, jo. Nebo já nevím, kolik se tak vydělává, nevím, v čem bych se jí živil a tak, ale dejme tomu, že bych měl jako většina lidí v mém věku tak 20 tisíc měsíčně, jo, což si myslím, že takový průměr, lepší průměr, jo. No a teď si vám to, že byste měli třeba s přítelkyní nebo přítele, jo, a teď byste čekali děcka, jo, a
Co potom, jo, narodí se vám děcko a vy jdete ráno do práce, jste tam 8 hodin, přijete úplně unavení, lehnete si k bedně, pustíte si zprávy na Nově, které jsou úplně úžasné, pak řeknete děcku dobrou, jdete spát a na druhý den to samé, jo. Jednou za rok si zajdete do Chorvatska pod stan a jste úplně šťastní, jo, zajdeme si na večeři, no, to je moc drahé, no, tak zajdeme si doma na večeři, jo. No a pak furt dokola a dokola a dokola, pak už je vaše děcko staré a vy vůbec nevíte, jak ani vyrůstalo. No a pak si uvědomíte, že někdo si za sekundu vydělá 10 000 korun a ani nehne prstem. To je všechno jenom o tom základu, jo? Nějaký ten základ mít a potom už to jde na autopilota. Každopádně to se snažím dosáhnout, jo. Takže tolik tomu vím, nebo takhle, já bych věděl, jak vydělat peníze, jo, jenomže ono je to zas způsob a způsob. A já chci nějaký způsob a je to sice blbé, že nemám peníze, jak jsem říkal v minulém videu, které bylo trošku pesimistické, jo. Hodně lidí říkalo, no, ty už nás nebavíš, jo, protože to je takové, ty furt brečíš jenom a tak. Jo, každopádně ne všechno, dámy a pánové, pozitivní, jo. Já nejsem optimista ani pesimista, já jsem naprostý realista. Já beru prostě věci tak, jak jsou. Pokud je momentálně špatné období, řeknu, že je špatné období. Pokud se mi v něčem nedaří, řeknu, že se mi v něčem nedaří. Jakmile se mi začne dařit, řeknu, že se mi daří a že jsem nejlepší a to poznáte na mém chování. A všechno. Každopádně, teď se mám celkem fajn, jo. Je to v pořádku a určitě si myslím, že to bude profesionální už brzo, jo. No, to by bylo všechno, dámy a pánové, jak tady k tomuto videjku, takže ještě jednou děkuji všem, co mi včera k tomu něco napsali. No a budu se na vás těšit u svého dalšího videjka, které bude, kdo ví kdy. Tak se mějte hezky. Ahoj, ahoj, ahoj.